Jak vytvořit lead magnet za 3 minuty? Než začnete, položte si nejdříve tyto 4 klíčové otázky. Za prvé, proč magnet? Proč vlastně chci ten magnet dělat? Za druhé, kdo je moje ideální cílová skupina? Kdo je můj ideální klient? Za třetí, jaký ten klient, jaká ta cílová skupina řeší problém nebo výzvu? A za čtvrté, jakou zvolit formu magnetu? Prosím vás, to jsou 4 klíčové otázky. Když si na ně odpovíte, pak musíte udělat první krok. A to jít do akce. Vytvořit ten magnet. Dát ho na web, na sociální sítě. Zprocesovat to všechno. Já vám něco prozradím. Mojí největší chybou, když jsem začal online podnikat, a to jsem měl už spoustu zkušeností s podnikání, bylo to, že jsem nesbíral kontakty a neměl jsem na webu magnet. Bohužel, dodnes tuto chybu opakuje řada podnikatelů. Když se podíváte na weby, pořád tam nevidíte lead magnet. A nebo když ho mají, jsou to stereotypní magnety typu e-booků a PDF. Ale pokud vám má magnet přinést peníze a vydělávat peníze a přinést nové a platící zákazníky, je potřeba se odlišit. Potřebujete vzbudit pozornost, potřebujete vzbudit zájem. Proto jsem pro vás připravil inspiraci. Myšlenkovou mapu s 249 typy na lead magnet. Já se třeba odlišuji tím, že jako lead magnet používám myšlenkové mapy. Klienti je mají rádi, jsou pro ně jasné, stručné a srozumitelné a přehledné, právě na rozdíl od těch několika stránkových nudných PDF-ek. Kdo chcete tuto inspirativní myšlenkovou mapu s 249 typy na skvělé lead magnety? Říkáte si, to musím jít. Jasně. A vidíte to, ještě neuběhly ani 3 minuty, a pokud vy posloucháte toto video, tak jste reagovali na můj 3-minutový magnet. A já bych teď mohl skončit. Ale já mám pro vás ještě další krok. Doporučuji, abyste se odlišili tím magnetem. Vy nevíte jak? No, inspiraci najdete právě v mojí myšlenkové mapě. Podívejte se například na weby konkurence. Jaké oni mají magnety? Možná tam nemají žádné. Odlište se. Ano, to je dobrá zpráva, že oni tam ty magnety nemají. Protože vy se tím odlišíte od konkurence. Další skvělá zpráva pro vás je, že mám pro vás další bonusy. Ano, chci vám dát ještě dneska něco navíc. Chci, abyste uspěli. Chci, abyste dosahovali vašich cílů chytře a hravě. A mám pro vás nejen myšlenkovou mapu s 249 typy na magnet, ale mám k tomu komplexní balíček podpůrných materiálů, abych vám to opravdu zjednodušil. Hodnota celého balíčku je nevyčíslitelná. Běžná cena, za kterou ji budu prodávat, je přes 2000 korun. Dnes a jen na této stránce si můžete pořídit myšlenkovou mapu s 249 typy na lead magnet a se všemi bonusy v akci. A to jen za 490 korun. A pokud půjdete do akce, mám pro vás ještě osobní slovový kód v hodnotě 100 korun. Pokud objednáte, než skončí odpočet na této stránce a zadáte slovový kód MAGNET100, získáte myšlenkovou mapu se všemi bonusy v ceně 2700 korun jen za 390 korun. Podívejte se. Máte dneska ideální možnost najít inspiraci 249 typech pro váš lead magnet, který vám bude přivádět klienty, i když budete spát. A protože to bude jiný magnet, než má vaše konkurence, bude vám to přinášet i zisky. Za mě chytrost nejsou žádné čáry. Je třeba prostě si nastavit své cíle, své vytoužené cíle a těch dosahovat chytře a hravě. Takže je to jenom na vás. Klikněte, objednejte si myšlenkovou mapu dnes v akci jen za 390 korun.
ať vám nové magnety přitahujou čím dál tím více platících klientů. Přeji vám krásný den.